A čus lidi, vítám vás u mého nového videa a dneska si zahrajeme Adopt Me a dneska budeme zkoumovat lidi. A jak můžete poznat, je update. Na to jsem čekala hodně dlouho. A teďka budeme zkoumovat lidi tím, že budeme tady prostě sedět a prosit peta. A sedni si. Hop. Proč nechceš sednout? To je... Proč? Co je? Tak asi takhle? To je jedno, budu takhle, tak jo. Plus pet. Yes, už dobrý. Plus pet. What? Ježiš, vidíte to, co se stalo? Mně se to laglo hodně. Ale hodně. Já musím dát reset. Dobrý. Dobrý, doufám. Jo, už dobrý. Tak jo, napíšu plus pet. Třeba se někdo ozve. A to nejde vidět. Ne, dám pryč. Plus pet. Plus pet. A tady někdo... Počkej. Já napíšu CZ? Ne, asi česká. Počkej. A zase se mi to laglo. CZ? Jo. Aha. Já nemám pety. A tady já nemám pety. Já nemám. No a počkáme, jaký reakci. Tak chceš toho free peta? Jdem na výlet. Ježišmarja. OMG, what? Tak jo. Ne, to mi nedá. Jej, za to dám všechno. Ne, ukaž se. Jej, za to dám fakt všechno. Jako... Ne. Jestli mi to dá? Tak počkáme si. Jestli mi to dá, já nevím. Já budu brečet radostí. No, tak to přijmi. Já napíšu. Přijmi. What? Mě to lívlo. Ne. Tak jo, až se připojím, tak vám to řeknu. Ne. Tak jo, já už být tady. Mě to trošičku lívlo. Tak jo. Ne, kde je ta holka? No, asi tady není. Tak jo, budem prosit dál. Plus pet. Plus pet. Aha, ne, ta holka tady je? Počkat, on to napsal asi teď? No, ona se má. To není fér. Tak jo. Plus pet napíšu zas. Plus pet. Please pet. Třeba mi ho někdo dá nějakého peta.
písnička je strašně dobrá. Jo, a zatím než to, tak zatím se jdeme podívat ty vajíčka, jestli to někdo neví. Já vím, že to už ví všechny, ale třeba pro nováčky. Vidíte to? Tady už nejsou Aussie egg, ale fossil egg. Já jsem tak ráda, jenom jedny. A až potom budou další jiný vajíčka. To bylo asi místo toho dog eggu. Tak jo, jdem prostě dál. No, prosím. Já napíšu zase. Pulspet. Třeba mi to někdo dá. Please. A jejky. Aha, 15%. Aha. Doufám, že to bude jedno. Tak jo. To je jedno, prostě počkám. Napíšu. Pulspet. Please. Pulsí. Ježišmarje. Tady jde ke mně nějaká holka. What? Co? Tak jo, dáme jí, chce dát nějakého, doufám peta. Tak jo, dáme jí třeba toho. Co? Ona mi jako big head. Nashledanou. Please. Pet. Aha, to je ta holka. Tak jo. Oh my God, ona mi to nedá. To nemůže být pravda, že mi to může dát. Že to není pravda. Že si ta holka ze mě nedělá. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Lidi, já mám right fly kitsune. Right? A fly? Já to nerozdýchám. Tak za to lidi byste měli dát like, protože toto je... Já nemůžu uvěřit svým vlastním očím. Tak za toto byste měli fakt dát like, protože napsal něco do chatu. Já napíšu děkuji. Děkuji. Děmuji. Já jsem tak ráda. Já už nikdy nevyměním to right fly kitsune, jako vážně. Tak někdo mi dal trade, co mi dáš? Aha, ona si chce fly kitsune. Ne, nedám. Já jsem slíbila, že to nikomu nedám. Tak jo, já už lidičky asi budu končit tímto krásným koncem. A jestli se vám toto video líbilo, dejte like a odběr, sdílejte toto video a já už asi budu končit a ahojky!